Jdeme na to, tak jo. Čau, tady Freeskull, vítám vás u tohoto dalšího videa a dnešní video bude zase ask. Budu vám odpovídat na vaše otázky, protože u minulého videa jste dali skoro 70 000 lenutí a skoro 3 000 lajků, což je pro mě dost, jo. Jelikož já jsem člověk, který voléky nežebrá jako ostatní youtubeři. A protože tady ty videa sledujete a líbí se vám, tak jsem se rozhodl, že relativně po krátký době natočím další díl a dnešní díl asku, co jsem koukal na otázky, nebo který jsem vybral, tak se budou dost motat kolem Lady D, mě, klipu 24.12.2017 a mám tady ještě i něco na Vánoce a tak. OK, jdeme na to. Zvoneček už mám dávno, yes, pokud ještě u mě nemáte zvoneček, dole dejte zvoneček, jako tady Michalka, která už zvoneček u mě má dávno, oh yes. Píchal si Lady D, abych to řekl slušněji, spal si s Lady D. Má tady dokonce 41 aktivit nebo lajku, nevím jak to dát. Milí Jakube, milí ostatní lidi, kteří si myslíte, že jsem spal s Lady D nebo takhle, tak odpověď je ne. Nespal jsem s ní, nevím proč bych s ní měl spát, prostě jsme spolu spolupracovali jako normální, ona jako tam tančila jako tanečnice, já jsem prostě dělal to, co jsem tam prostě dělal, jo. Lady D prostě je to, že je pornohrečka, tak to neznamená, že je kurva. To je dost velký rozdíl, ona má nové přítele, s kterým je už, mám pocit, že už dlouho. Pornohrečka je práce, jasný, není to taková ta pražská kurva, jako je každá druhá holka, která chrápe s každým druhým. Tak jenom, aby jsme si to takhle objasnili, takže ne, nespal jsem s ní. Kolik si dal Lady D za 24.12.2017? To je taky hodně častá otázka, taky jste se mě na to ptali, jsem jí platil, jak jsem jí platil, jestli jsem jí platil penězma, jestli jsem jí platil v eurech, jestli jsem jí platil naturálích. Odpověď je, že nic jsem jí nedával, dohodli jsme se takhle, že prostě je to reklama jak pro ní, tak pro mě. Samozřejmě, že kdybych jí nabídl honorář, tak si ho veme, ale bohužel hodně peněz šlo do techniky a do produkce a takovýhle věci, takže jsem byl rád, že jsme se domluvili na tom, že šla mnohem zadarmo a měla z toho propagaci, já jsem s toho měl propagaci, oba jsme byli šťastný, zasmáli jsme se, myslím, že to byla dost dobrá spolupráce a určitě se nebráním v nějaký další spolupráci. Ale jestli chcete, abych s Lady D natočil třeba nějaký video, třeba nikdy jsem s Lady D, by podle mě mohlo být hodně zajímavý, takže dejte nějakou raketu lajku, jakože já jsem člověk, který voléky nežebrá jako ostatní youtubeři. Řekl jsem na začátku, že nebudu žebrat volajky, ale tady to není žebrání. To je jenom, že chci vědět, jestli to chcete, abych to natočil. Takže napište komentář, že to chcete a dejte like. A já se podle toho rozhodnu, nabídnu to tý D. A jestli se jí do toho bude chtít, do toho půjdem. A natočíme Nikdy jsem. To by mohlo být fakt zajímavý. Spornerečko natočit Nikdy jsem. Oh yes. Jak jsi se seznámil s Lady D? Tomu se váží taková fotka, kterou vám teďka tady ukážu. Seznámili jsme se v Myšmaši, když tam byla nějaká akce. Myslím, že ona tam měla akci s Mikem. Mám pocit, jsem nějak přišel a nějak jsme si vyměnili oční kontakty a nějak jsem prostě navzájem jsme poznali, že se prostě navzájem známe, jo, že to není takový to, že já bych věděl, že ona je pornohračka, ona by nevěděla, kdo jsem já, nebo naopak. Jo, prostě jsme se nějak znali, tak jsme se pokecali, jak se má dobrý všechno v cajku. Tak jsme se seznámili, no, hodili jsme fotku ještě s Filipem, s kamarádem, kterého jsem Meglou neviděl, to bych měl napravit. A tak jsme se vlastně seznámili. Pak když jsem prostě dělal ten klip, nebo když jsem připravoval ten klip a řekl jsem si, že tam chci pornorečku, tak jasná volba byla Lady D, jako já jsem jí psal s tím, že jsem třeba i počítal dost, že do toho nepůjde. Protože už z toho důvodu, že jsem jakoby neměl pro ní nějaký honorář. Ale naštěstí se zachovala skvěle a šla do toho a myslím, že to bylo super. Nelitu toho. Jo, to byla taky otázka, jestli lituju, že jsem to neudělal jinak, ne. Já nelitu nikdy ničeho, tak jsem se seznámil s Lady D. Proč jsi se zase začal bavit s Kiri? Jakože já vím, je to vaše věc, předtím si z ní dělal prdel a teď najednou velký kamarádi, tak mi to přijde divný. A ještě co se stalo mezi váma a Mikem? Proč jsem se začal bavit s Kiri, tu jsem odpovídal na minulém asku, ale byla tam i věc, že jsem si z ní dělal prdel. Já lidi, když se podíváte na moje videa, jsem v životě proti Kiri neřekl křivý slovo. V životě jsem neřekl proti ní křivý slovo, protože s Kiri se znám 3 roky, 4 roky, 3 roky, jakoby my jsme se vždycky nějak prostě bavili, jenom prostě kolem toho BMWčka, takhle, co se stalo, tak prostě, jsme se nebavili půl roku, pak jsme se zase vyříkali a jsme jako zase v pohodě. Dá se říct, že momentálně to je taky jediná youtuberka, s kterou se bavím nějak. Nebo prostě teďka jsme spolu dělali ty skipy dupačky, což byla hrozná sranda. Lidi, za to vám děkuju. Ty skipy dupačky už mají přes 100 000 slednutí a hrozně mi píšete, že se vám to video líbilo, za což hrozně moc děkuju, protože jsem se s tím dával neuvěřitelnou práci, ani nevíte jak. To video jsem editoval 4 dny, protože jsem měl zvlášť mikrofon a tak. Dokonce gamer mi psal na Instagram, že se mu to líbilo, že se mu líbily ty překlady a jak jsem dělal ten zvuk a takhle. Takže za to fakt děkuju.
děkuju moc, takže děkuju všem, kdo to podpořili. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak v popisku máte odkaz na to video. Fakt si myslím, že takhle by prostě fakt by měla vypadat nějaká spolupráce, která bavila jak mě, tak tu firmu, tak i vás bavilo a bylo to všichni, prostě byli všichni spokojení, bylo to super. OK, další otázka. Jaké máte s rodinou vánoční tradice? Jak je slavíte? Jaký máme vánoční tradice? Většinou to vypadalo tak, když jsem ještě byl s mámou, takže jsme prostě Vánoce, víte co, byli jsme prostě doma, koukali jsme na pohádky, takovýhle ty blbosti. Kolem 4. 5. hodiny jsme jeli za tetou, kdy jsme se sešli celá rodina. Já, máma, teta, nevlastní otec, strejda, sestřenice, jo, fakt jakoby hodně takhle člená rodina. A tam jsme prostě měli večeři, tam jsme si pak předali i jakoby dárky. Některé dárky jsme si dali doma jenom s mámou, pak jsme si předali třeba, když jsem koupil televizi k Vánocům, tak jsem tam dal prostě to, abych to netahal jako zbytečně někam jinam. A tam jsme si předali ostatní prostě dárky. Pak dříve ještě jsme chodili na půlnoční, bylo jaký vždycky v kostelech, půlnočním šem, myslím, že se to jmenovalo. Já jsem to teda vždycky nesnášel, já jsem nikdy dovnitř nešel, protože prostě nejsem věřící. Nemám rád tady ty jakoby věci, ne, že bych to měl úplně proti srsti, ale prostě mi to nebaví a nějak to prostě nemusím. No a pak jsme se vždycky vrátili, ten strýda s mámou tam vždycky hádali, že za bolševiku to bylo lepší a takové věci. Klasika, po víně, to se vždycky nejvíc hádá. A pak jsme prostě jeli domů a takhle jsme to měli vždycky. Teďka třeba minulý Vánoce jsme to měli jinak, že protože máma se vdala, což víte, možná někteří z mýho videa dřív minulý rok se vdala. A takže vlastně oni slavili spolu Vánoce prostě doma s nevlastním otcem a teta a takhle strejda, oni byli na Vánoce, měli noční. Takže jsme se snad nemohli sejít a já jsem Vánoce trávil tak, že jsem přišel k mámě domů, dal jsem jim dárky a zase jsem jel pryč a jsem do Litoměřic, kde Lukas hrál v Litoměřicích, takže vlastně já jsem Vánoce trávil minulý rok na hotelu v Litoměřicích a koukal jsem na pohádky a žral jsem sladkosti. A byl jsem takovej emočně dost slabý a přišlo mi to takový všechno smutný, že jsem byl jediný na hotelu. Ale bylo to fajn, bylo to prostě něco jiného a tyhle Vánoce zase budeme slavit tak, že se všichni sejdeme zase u tety, zase celá rodina velká, budeme se předávat dárky a takhle, což bude hrozně hezký, protože dřív jsem mi vydal často, takže jsem si toho tak úplně nevážil, ale teďka třeba po roce zase uvidím nebo tak a bude to fajn. Takže tak. Taky dlouhý povídání o Vánocích. Napište mi, jak vy trávíte Vánoce, jestli se těšíte na Vánoce a takhle. Já jsem si tady vyzdobil trošku světýlka, už máme dokonce dole vánoční stromeček. Proč si vzal do videa pornohrečku a ne někoho normálního? Každý si tam bere tanečnice, jo? Gogo tam má tanečnice jak nasráno. Každý, když má nějaký klip a má tam tanečnice, tak je to normálně tanečnice. Já jsem chtěl pornohrečku i z důvodu, že prostě Lady D je podle mě nejvíc bulárně řešená pornohrečka. Prostě je to kontroverzní osoba, já jsem taky kontroverzní osoba a myslím, že se to do toho klipu hodilo a že vlastně to byl takový ten další důvod, proč to mělo i takovýhle hype. Nemělo to takový hype jako 10.4. Čekal jsem, že do měsíce to bude mít milion. Ten vánoční klip má to 500 000, takže jsem se sekl o 500 000. Nevadí. I tak je to dobrý, jo, že to má aspoň nějakou sledovanost na rozdíl od píče. Proč si song nevydal přímo na Vánoce? To jste se mě taky ptali, nebo proč jsem to nepřidal třeba pár dní před Vánocema. Tady to bylo se z důvodu, že prostě z důvodu peněz nebo z důvodu YouTube. Jelikož YouTube vám vyplácí nejvíc za reklamy v listopadu a v prosinci. A kdyby to vydal 10. prosince, tak mi to přišlo až moc pozdě, protože jsem věděl, že bude vydávat Mikey nějaký song určitě a že nějaký vánoční songy budou. Tak jsem to chtěl být prostě mezi těma prvního, tak jsem to dal 10. listopadu a vydal jsem to 10., aby to bylo furt takový to spojení s tím 10.4., aby to zase mělo nějaký takový ten důvod, že se lidi na to podívají jenom z toho důvodu, že to vyšlo prostě 10. Nic ve zlým, ale přijde mi, že si dost přibral. To je pravda, přibral jsem dost, mám 82 kilo teďka. Přibral jsem z důvodu, že prostě cvičím, jo? Já furt cvičím, můžete sledovat moje stories, můj Instagram, furt se jdu do těla, i když to prostě třeba nikdy nemusí vypadat, nebo prostě na tom videu to vypadá jinak než v reálu. Já když na sebe teďka takhle koukám v odraze, taky se nepřipadám nějak velký, ale prostě furt cvičím, takže furt nějak nabírám. To je důvod, proč jsem přibral, no. Nepřijde mi, že bych přibral nějak úplně rapidně, mám možná trošku větší břicho, ale tak to je z důvodu, že jsem furt debílek a nedodržuju stravu úplně na 100%, ale přibral jsem za to mega rád, že jsem přibral, já jsem byl vždycky úplně vyhrtlej, teď já jsem měl 63 kilo, teďka mám 82 kilo za rok, jo, se 63 na 82 za rok, ani ne rok vlastně, což je jako dost, takže jako vím, že to hodně bude třeba tuk, tady v břiše, si teďka nahmatám, koukám do odrazu na okna, opět tady se ti myšely na ty vole tady mám, takže jako se budu muset snažit víc s tím jídelníčkem, no. Tady to bylo všechno pro tato video, doufám, že se vám video líbilo, ano, dejte like, napište komentář, jestli chcete, abych natočil někdy jsem se Lady D, odebírejte mi kanál FreeScoot Official, sledujte Instagram FreeScoot, Facebook FreeScoot, já se s vámi loučím a u dalšího videa, peace s váma lidi.